Ale tady je to pěkný, ty vole. Tady musím se trošku odrazit, je tady převísek trošku. No musíš, no, určitě. Nic, já jdu do toho teda. Tak počkej, kluci nažaví Ale už to telefony. no. Můžu? Ne. Jo. Musím odrazit, ať se tady nenamrznu na skál. Ty prase, ty vole, to bych neho úplně za hovno. Dobře, To se dá. to už se dá, no. A ty si dám pak 16 nebo 15. já možná bych tu dal zvrchu. Tady minule skůhral úplně. A kdybych viděl víc lidí a hecoval se s někým, tak to dám možná. Ty vole, už toto. My tě budeme hecovat. No, Já si zítra hodím tu 5-6, si zítra hodím. Já si dám placáka, budu spokojený. To je strojti. No snad, to je víc jak 16, ale placáka. No to je více jak 16, no. A budu stát nahoře, budu placáka. Není to si něco fakt. A do piče! Ty pičo, on to On zalomil nohy. On zalomil